904. To je číslo, který mi zbývá do konce života. Já jsem MDM a vítám vás u nového videa. Na svačinu. Right. Máme domeček s bráchou. My jsme dělali domeček s bráchou. Ej, volá se posedu. Máme domeček, jsme tady jenom nějaké schovaný. Tak kluci, svačinka proběhla. A jdu to dorazit. Je to nádhera, teplo, pálí to, ty vole, normálně jako, fakt si to užívám, ty vole. Ještě kousek. Tak vždycky, když už si myslím, že na ještědu se nepotím, tak lisa mě hodně rychle vyvede z omylu. Má se mi potěj i oči, tyjo. Strašný kopec tohle. Ale jsem tady, teď bude odměna. A hlavně potom porno Manchester dolů. Já to miluju. Tak jsem se vydrápal na Lisou. Sedím si tady v přírodě, krásně svítí sluníčko, nádherný prostředí a přemýšlím o životě. A přemýšlím nad tím, kolik nám může zbývat času, protože minulý rok mi umřel můj děda, 95 let, babička, 90 let, a moje mamka, 69 let. Takže pokud budu brát, že se průměrný člověk může dožít 80, 75 let. A tohle je celý náš život. Míň jak 24 000 dnů a 3 389 týdnů. A když vezmu, že ze 75 mám 43 let za sebou, tak mi možná zbývá 32 let, což není moc. Z těch 32 let odečtu 6, což je vlastně konec toho života. To už člověk není moc produktivní a ten život si myslím není tak fajn, jak byl předtím. Takže mi zbývá nějakých 26 let. A tohle číslo, když vynásobím 365, což je počet dnů v celém roce, tak mi vyjde číslo 9490. No jo, ale třetině tohle čísla můžete říct s Bohem. Goodbye. Sayonara. Protože to je čas, který prospíte. Je to zhruba 8 hodin denně v průměru, takže to vychází nějakých 3163 dní. Prostě prospíme a zbylých 6326 dnů vydělím 7 a vyjde mi číslo 904. To je zatraceně málo. Takže mám 904 týdnů do konce života. A to ještě nemám zaručený, že se to vůbec dožiju. Můžu to přežít, ale taky nemusím. No a co z toho všeho vyplývá? Myslím si, že je nejvyšší čas poslat pár lidí, kteří jsou kolem nás všech, do prdele, kteří z nás vysávají tu energii a opravdu v těch našich životech začít dělat věci, které nás bavějí a které mají smysl. Protože na to ostatní prostě není čas. Zamyslete se nad tím, co jsem vám tady řekl. Každý si spočítejte, kolik vám orientačně zbývá toho času a zamyslete se, co jste tento týden dělali. Jestli to nebyl promarněný čas. To je z dnešního videa vše. Pokud se vám tohle video líbilo, hoďte tam like, jinak video sdílejte s vašimi přáteli. Nezapomeňte si hodit odběr mého kanálu. Já vám děkuju za vaši pozornost.
těším se na vás u mého dalšího videa. Mějte se moc fajn. A vyražte taky někdy do té přírody, protože to nic nestojí a neskutečně to nabíjí. Já to prostě...